Tak přátelé, sáně jsou vyzkoušeny v provozu a vidíte, že fungují i ve dvou. Dobrý den. Kde jste vzali tyhle lyžosáně? Tyto lyžosáně jsou unikátním důkazem toho, že pravěk stále žije. Aha, to je tady dokonce značka NLE. Lyžně. Vy jste z toho udělali lyžně. No to je úžasný. To snad není možný. Takže hitem nových sezon jsou lyžně, přátelé. Třikrát hurá, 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 hurá. Lyžně, na kopec vždy s nimi svižně.